tomto videu si ukážeme, jak můžete ve svém referátu vytvořit obsah. Pokud už máte hotový referát, ve kterém je několik nadpisů, například v tomto referátu vidíte, že máme nadřazený nadpis ovoce, podnadpis peckovice, malvice a bobule. Aby bylo možné vytvořit obsah, je nutné všem nadpisům přidělit styly. Nadpisům vždy přidělujeme styly nadpis 1, nadpis 2 nebo nadpis 3. Nadpis ovoce je nadpis nadřazený peckovicím, malvicím a bobulím, proto musí mít číslo 1. Peckovice, malvice a bobule patří do ovoce, proto těmto nadpisům přidělíme styl nadpis 2. V tuto chvíli již můžeme vytvořit obsah. Obsah vytváříme pomocí menu Vložit, Obsah. Je možné vytvořit obsah s čísly stránek anebo s modrými odkazy. Pokud použijeme obsah s čísly stránek, pak vidíme, že jednotlivé položky obsahu, ovoce, peckovice, malvice a bobule, mají uvedeno číslo stránky, na kterém daná kapitola začíná, na jaké stránce tedy příslušný nadpis najdeme. Pokud použijeme obsah s modrými odkazy, pak se nám u jednotlivých položek obsahu neobjevují čísla stránek, ale pokud klikneme na libovolnou položku obsahu, pak se přesuneme v dokumentu přímo k dané kapitole.